Pondělí 22. února se na zimním stadioně Boskovicích konalo poslední kolo podnikové hokejové ligy. Letos skončilo obrovským překvapením, protože vítězem se stal tým HC Havana Sweepers. To ovšem rozhodl až první odpolední zápas, kdy se střetl Stavkom Boskovice a Autodíly Boskovice, který skončil remízou a tím pádem ani jedno z mužstev, které byly předtím na druhém a třetím místě, už vítězný celek HC Havana Sweepers nemohl dostihnout. Kapitána mužstva Vladimíra Hrabce jsme se zeptali, co bylo hlavním důvodem tohoto radikálního zlepšení. No, hlavním důvodem bylo hlavně nové vedení pod panem Igorem Šebelou a že ten manšaft dostal řád. No. Měli jsme letní soustředění v Novinimburku na turnaji, který jsme vyhráli a to ráno dodalo chutě do dalších zápasů a prostě pořádný vstup do turnaje, do PAL, protože nám nikdo nevěřil, věčně poslední a najednou po čtyřech kolech jsme jednoznačně vedli. To bylo asi všechno. A kolektiv, hlavně kolektiv. A vy sám jste věřil v tento výsledek před sezónou? No, nevěřil ani skrytu duše, jo. My jsme si udělali svoje stránky, kde jsme měli anketu, jestli budeme zase poslední, nebo se zlepšíme aspoň o jedno místo. My jsme věřili, že maximálně na to páté místo budeme mít, že budeme předposlední, ale že vyhrajeme to vůbec ne. Vůbec. A jak se vám nastupovalo do posledního utkání, když už jste věděli, že jste vítězové? No, nastupovalo se nám hrozně lehce, no. Ono z nás všechno spadlo, i když je to PHL, nebo jak lidi říkají, odborářská liga, tak my jsme vlastně tři kola před koncem vedli o 6 bodů a předposlední zápas jsme prohráli, jo, takže ono jsme měli už jenom 2 body náskoku. Kdyby jeden z těch manšaftů, buď Autodíly Bělský nebo Stavkom vyhrál, tak se vlastně na nás dotáhnou a my bychom byli pod tlakem tento zápas vyhrát a teď už nám o nic nejde, tak si to užíváme a užívají si to všichni, prostě žádný stres a díky Stavkomu a děkuji Autodílům Bělským, že to tak zahráli a skončilo to 4-4, což je pro nás vynikající. A opravdu tímto zápasem pro vás končí letošní sezóna? No, nekončí, protože zaprvé díky střícnosti vlastně města Boskovic máme ještě 2 takové srandamače, by se dalo dát zápasy a hlavně v dubnu 24. a 25. dubna jsme pozvani jako obhájci titul opět do Nymburka na Tsunami Cup, který tentokrát bude dvoudenní, kde se zúčastní 8 mužstev, takže my budeme prezentovat vlastně Jihomoravský kraj nebo region Boskovicko. Takže tam se ukončí sezóna až 25. dubna. Náhodného diváka na podnikové hokejové lize jsme se zeptali, jak se mu dnešní zápasy líbí. No, bylo to dobrý, bylo to akční. Co byste si přál do dalších minut zápasu ještě? Aby padalo víc gólů, to je pak větší zábava. A že by mohli mít ještě trochu teplejší párky, by mohli mít. A dávat víc hořčice. Pro BTV ze zimního stadionu v Boskovicích Jaroslav Parma.